Mažoretkový vzor jsem asi nikdy úplně neměla. Vyloženě, že by to byl jako jeden člověk nebo nevím, tři lidi, tak to jsem asi nikdy neměla. Když jsem soutěžila, tak jsem se vždycky spíš snažila inspirovat něčím, co se mi třeba i na mých soupeřkách, co se mi vlastně líbilo nejvíc, že jedna byla dobrá v tom, jiná zas v tom. A já jsem se vlastně snažila z každé si vzít to nejlepší a tím se inspirovat, tím se zlepšovat. K vymýšlení choreografií mě vždycky určitě motivuje to, aby to bylo zase něco jiného, něco nového, aby jsme prostě se nestali okoukanými a fádními. Takže motivací určitě je to prostě vymyslet úplně něco nového a jiného. A kde hledám inspiraci, nebo co mi je inspirací, to je hrozně moc věcí. Člověk se někdy prostě podívá na pěkný film, někdy slyší pěknou písničku, někde, nevím, mně se líbí třeba nějaké oblečení a podle toho mě něco napadne, nebo se jen tak prostě zamyslím nad tím, na co prostě by se mi jenom líbilo za styl. A kdo mi je vyloženě inspirací, tak často to byly prostě momenty v mém životě, které nějak nastaly. Byl to dokonce i můj manžel, třeba když jsem se zamilovala, tak prostě jsem vymyslela taky prostě choreografie, které byly něčím zabarvené, něčím jiné, takže prostě čerpám asi nejvíc ze svého života. Samozřejmě, že příroda. Na mobilu bych nejradši trávila co nejméně času, ale prostě někdy to nejde, ale určitě mám radši přírodu. Tak to si vybavím přímo jeden okamžik. Bylo to, si myslím, v roce 2006 v Písku, kdy jsem měla solo s Hulkou a na závěr jsem měla takový výhoz. Dnes bychom to nazvali traveling, pod kterým jsem dělala, myslím, nějakou otočku a poskok. A hodila jsem si to asi trošku dál, než jsem měla. A jelikož se soutěžilo ještě venku, tak pódium bylo na kraji vlastně zmoklé. A já jsem si tam hrsla na zadek a nestihla jsem udělat už nic jiného, než rychlou závěrečnou pózu, aby to nevypadalo divně. Ale samozřejmě jsem z pódia odcházela s brekem a byla jsem z toho hodně smutná. A díky tomu pádu jsem ten rok vlastně skončila na třetím místě a jelikož postupovaly jenom první dvě na tenkrát nejvyšší soutěž mistrovství Evropy, tak jsem z toho byla hodně špatná. Ale myslím si, že jsem si z toho taky hodně vzala, protože kdykoliv jsem šla příště na pódium, tak už jsem si neříkala, proboha, ať mi nespadne hůlka, ale říkala jsem si jenom, proboha, ať nespadnu. Já nevím, asi někdy extrovert a někdy zase asi hodně introvert, já nevím. Myslím si, že jsem fakt něco mezi. Tak, těch svěřenkyň už bylo určitě hodně. Já musím říct, že asi s každou jsem pracovala ráda. Vždycky mě asi nejvíc bavily vybrat si takový ty typy, které třeba ze začátku, jak to říct, nevypadaly úplně talentovaně, nebo spíš jsem v nich třeba viděla nějakou tu chuť se zlepšovat. A těžko se mi asi jako jmenuje jedna, ale když už se to po mně chce, tak asi musím zmínit Anetku Vackovou, protože s tou jsem vlastně pracovala nejdéle. Mojí první solistkou nebyla. Prvně jsem vlastně dělala solo Zuzce Duškový, ale s Anetkou to prostě byla taková hezká práce. Z začátku to byla taková neskrotná malá holčička, která neuměla propnout kolena a bála se hůlky. Ale tam asi právě vidím ten největší vzestup a ta práce s ní prostě byla krásná, protože měla chuť se pořád zlepšovat a trénovat i sama a taky to někam dotáhla.
Když bych si mohla vybrat pouze jednu disciplínu, tak by to byla hodně těžká volba, jelikož mám ráda i hůlku, i třásně a v obojím prostě vidím úplně něco jiného, jiné možnosti jak pro trenéra, tak pro soutěžící, takže jedna disciplína, mix. Radu svému mladšímu já. To je záludná otázka. Já myslím, že každý z nás má něco, co si řekne, že třeba mohu dělat jinak nebo lépe. A když bych to měla sama sobě říct, no, asi bych víc poslouchala ve škole a taky bych víc poslouchala rodiče a trenérky, samozřejmě. No, tak to nevím, jestli ta otázka, já bych se vybrala jednu věc z toho. A to si myslím, že je těžké, ale vlastně jsem se k tomu tak nějak musela dostat. Jsem ráda, že jsem si mohla zkusit vlastně všechny věci, ale tím, že prostě toho času není tolik, tak prostě nejde dělat všechno najednou. Takže teď vlastně se nejvíc věnuju trenérství. A co se týče komentátorství, tak mě to ohromně bavilo. A líbilo se mi i, kolik lidí vlastně mě psalo pozitivní reakce třeba na to, co jsem jim řekla, nebo chtěli dál prostě poradit s některými věcmi, se kterými se nevěděli rady. Co se týče porotkyně, tak to je taky prostě super to si to vlastně vyzkoušet a vidět to zase úplně z jiné perspektivy. A soutěžící, tak o tom vlastně už jsem tak trošku mluvila, že určitě soutěží mě bavilo, ale jsem na to prostě stará. No tak samozřejmě, že chybí. Asi ty první roky bez soutěžení to bylo nejhorší. Já jsem vlastně, myslím, že na 2 nebo na 3 roky jsem přestala soutěžit a pak jsem se vlastně vrátila s týmem, se seniorkama z Mony. A určitě je to hodně znát, když člověk takhle intenzivně soutěží, takže určitě se mi potom stýská velice. V mažeretkách určitě vidím budoucnost. Myslím, že jinak bych to snad ani nedělala. Ta budoucnost si myslím, že tam je veliká, protože ta členská základna v různých federacích a asociacích si myslím, že je obrovská. Ten sport má velký vzestup a až se jednou povede to, že se třeba všechny ty federace a asociace spojí, tak to bude bomba. A užijeme si třeba právě i toho, že budeme dělat společná mistrovství republiky, společná mistrovství Evropy, světa a na to se těším a doufám, že se toho dožiju.